Takže ahoj, já vás zdravím, tady zase Pedro a vítám vás u již 10. dílu mých let's playů ze hry Minecraft. A jak vidíte, tak tenhle díl natáčím v době, kdy už mám 3000 odběratelů na YouTube, takže vám strašně moc děkuju, jsem za to moc vděčný. Jinak pokud jste koukali na informačku, tak víte, že jsme trošku omezili ty stromy, vysvětluju tam důvody a tak, takže všechno určitě se tam dozvíte, podívejte se, když tak na mnou informačku. Jinak pro vás to je sice ob den nebo ob dva, ale já to natáčím hned po té informačce, sami si můžete všimnout, že informačka končila, že zapadalo slunce a vlastně vidíte, že tenhle díl začíná tím, že to slunce zapadá, takže tak. Jinak hrál jsem hodně za kamerou. Ty, co jsou mý fanoušci na YouTube, na Facebooku, tak to ví, protože jsem tam občas dával nějaký screeny, nebo tak. A co jsem všechno, udělal jsem to opravdu strašně a všechno vám to teďkon ukážu, abyste to viděli. A samozřejmě taky se půjdeme podívat po nějaký džungli, jestli tady někde poblíž máme. Ne, kecám, já vím, kde ji máme, já už jsem si to trošku hledal, vím, že je tále někde přes kopce, tak se tam jenom tak půjdeme ze srandy podívat, tady jsem viděl creepera, takže si ho... Tak. A půjdeme se tam ze srandy podívat a jinak mám právě spoustu novinek a když bude čas, tak si ještě postavíme tu melounovou farmu. A pokud to v tomhle díle nestihneme, tak se nebojte, tak si ji postavíme až v příštím díle, ale teda už v příštím díle, takže určitě na to nebude dlouho čekat. Jinak, spoustu jsem toho natěžil. Spoustu, opravdu spoustu. Tady to jsem párkrát sklidil, tady jsem, musíme začít úplně od píky, takže tady to jsem párkrát sklidil, tady vidíte, že mám, abyste to všechno viděli, tady mám seno, takhle nějaký, jinak, tady byl dřív redstone, ten ved tudy a páčka byla na pravé straně. To vzhledem k tomu, když jsem si rozmýšlel, jak tady bude ta melounová a dýňová farma, tak bych to tady nemohl nalepit hned na sebe, protože já bych tady pod tím chtěl hned víc vodu, to znamená, že ten redstone jsem jenom přehodil, že vede tady pod tím, není na tom úplně nic jiného, funguje to pořád stejně, jenom je to přehozený z druhé strany, aby tady se mohl nalepit hned tu farmu. Tak, sklidil jsem spoustakrát sugarcane, jinak vidíte, že tady jsem to trošku vykopal větší, upravil jsem si to tady, protože abych tady nespadnul, tak vlastně tady přes ten žebřík já můžu jít, takže já, i kdybych to, tak tam prostě nespadnu, pokud nezmačknu tlačítko. Tady jsem si připravil místo, to budeme dělat určitě dneska. A ještě vám ukážu, co jsem všechno natěžil. Takže natěžil jsem spoustu sugarcane, opravdu strašně. Musím vám ještě říct taky, že jsem jednou umřel. Vidíte, že jsem měl vyšší level, ale konvertoval jsem si mapu na tu 1.2 a pak jsem dole nějak těžil nějaký suroviny, ještě jsem tam kopal. A šlápnul jsem na obsidian a normálně se mi to nějak buglo a najednou jsem byl v lávě a nemohl jsem ven. Měl jsem u sebe železný brnění, takže to mám komplet nový, vidíte, že je úplně nepoškozený. Neměl jsem u sebe nic důležitého, ale prostě o pár docela dobrých věcí jsem přišel, ale o nic zásadního, takže hold, i to se stává, no. Každopádně, takže tady jsem si nafarmil spoustu sugarcaneů. Spoustu písku jsem farmil dneska, to jsem dával taky na Facebook, nebo vlastně vy to, když tak se podívejte na Facebook nebo tak, ale ukazoval jsem tam ty díry a ty, co tam dělám, takže to jsem opravdu farmil dlouho, takže teď máme písku dostatečnou zásobu. Nafarmil jsem si dost slime woodu, protože mám v plánu udělat takovou poměrně větší, nebo ne extra velkou, určitě to nebude dvoupatrový, nebo tak, bude to jenom jedno patro, ale chtěl bych, aby to bylo dostatečně efektivní, aby tam toho bylo dost. Tady jsem si jenom nafarmil nějaký zase redstone, a tak já nevím, jestli v tom poznáte rozdíl. A hafec dřeva, vlastně já mám ještě u toho, mám tak možná dvojnásobek toho, co mám tady dřeva. Přepál jsem si nějaký šutry a to je v podstatě všechno. Upravil jsem si ten zdroj na vodu, tady jsem si udělal to tlačítko, tady jsem si to vykopal. A další věc, co já chci říct, říkal jsem to sice v informačce, ale řeknu vám to ještě teď, tak vlastně tenhle ten aktuální save, co teďkon vlastně tady je, nebo nějak přibližně tady v té fázi, tak to dám ke stažení. Tenhle ten save vám prostě poskytnu, to, co tady teď vidíte, možná, že tady bude o něco méně, že tady jenom nebude tohle vykopaný, ještě nevím, protože si teďkon úplně uvědomuju, že jsem si zapomněl zálohovat, než jsem začal nahrávat, ale rozhodně něco v podobném stylu nebo v podobném stavu vám dám ke stažení, jak jsem říkal v informačce, bude to na mém připravovaném webu, podívejte se na informačku rozhodně, abyste byli v obraze, abyste věděli, co a jak. A už dost kecání a začneme tady přesouvat ty truhly, já už jsem trošku připravený, vidíte, že jsem se opravdu na to nevykašlal, na ten let's play, a že jsem se připravil, takže já moc dobře vím, že budou truhly takhle. Takhle budou tři. Jakoby tady bude mezera, tak a tady budou a tady budou. A tady mezi tím bude hodně,
hodně pecí, tady budou taky dvě pece, to budou tu ty dvě, já už to mám krásně takhle vymyšlený a připravený, musím si ji rozkopnout pomocí krumpáče, aby to nebyl fail jako v prvním nebo druhém let's play, kdy jsem ji tam hodinu do ní bušil rukou a nakonec ona se rozpadla. Tak, to máme. Máme tady i připravenou kraftovací bedínku. Vidíte, že tady opravdu jsem se na to připravoval, na ten let's play, abych vám všechno řekl dobře, aby to všechno sedělo, aby jsem na nic nezapomněl. Dokonce tady mám napsaný seznam, abych na nic nezapomněl. Takže to jsem všechno snad udělal, všechno jsem vám snad řekl. Tak, teď. Tady jsem si už připravil sandstone sleby. Ty dáme takhle sem. Aby se ty bedny nahoře daly otvírat. Až dáme ty bedny úplně nahoru. Ale aby to vypadalo tak nějak trošku líp, nechtěl jsem tam dávat ten shooter, protože se mi to nelíbí. A když tak nad tím přemýšlím, tak bychom to tady mohli teda už udělat designově a že bychom to tady rovnou takhle schodili a dali jsme za to taky. No to už jsem mohl udělat taky za kamerou, ale zase pak, abych měl o čem hrát, ale já doufám právě, že bych dneska stihnul tu melounovou farmu, takže proto rozhodně to neberte tak, že na to kašlu, že jsem všechno udělal za kamerou, to je proto, abych vám ukázal něco jiného a v podstatě ještě zajímavějšího. Tak jo, to by bylo docela rychlý i. Ještě tady, že bychom to skopli, takhle. No tady jsem to neměl skopávat. No nevadí, ještě že jsem si udělal dostatek toho vypáleného kamene. Vošklivý zvuk. A tady. 17, to nebude stačit. Tady to je dobrý. Vezmu si nějaký ty vypálený kameny, ty myslím, že stačí 3. A vezmu si všechny. Tak a teď zatím takhle hezky, aby to trošku vypadalo. Tak tady takhle naházím. Ten sandstone, tam vedle mě něco chodí, ale já na to teď kašlu. A no, takhle. Proč jsem tam dál tohle, to nevím, když tady to není, ale dám to i sem. Jo. Tak. No, a takhle vlastně to bude, takhle bude ta moje, tam se mi to vůbec nelíbí, ale jak to je. Takže ještě uděláme jednu věc. Teď doufám, že tady nám něco nevybafne. Jo. Uděláme to takhle, aby to trošku vypadalo symetričtěji, když tohle to posunem. Ano, to bychom mohli udělat celý ze sandstone, že jo. Ahoj. Můžu tě hitnout přes to? Jo, tak to se... dobrý fail, no. Tak co, udělá to díru? Neudělá. No, vida. Takže já to udělám tady, ten vnitřek udělám taky ještě. Jo, vidíte, jsem se kvůli vám nebo pro vás naučil používat lopatu, protože já jinak opravdu to všechno mátím rukou a kašlu jakoby na to, no. Takže tady rovnou bych si mohl přesunout ten nekonečný zdroj. Ten bude tady. Ten bude takhle tady. Jdu si pro kýbl. Všim jsem si totiž, abych vám taky vysvětlil, proč takhle hodně stavím poslední díl, tak všim jsem si, že vás ty díly stavěcí dost baví, že... Takže si myslím, že ještě nás bude čekat určitě dost dobrodružství a nemyslím si, že je... Není proč spěchat, takhle bych to řekl, není proč spěchat, takže jsem se rozhodl, že uděláme další stavěcí a tu melounovou farmu jste psali a chtěli jste to, takže uvidíme, jestli dneska zbyde čas nebo ne. Ale rozhodně bych ji chtěl postavit, no, rozhodně bych na to chtěl si ten čas udělat, ale obávám se, že tady mám tolik plánů a tolik jsem vám toho chtěl říct, že to asi nestihneme, tady to ještě, musíme to trošku dodělat. Pak mi někdo psal, abych si udělal design, tady to takhle zahážu, tak už asi jeden, že umírá, ne, abych tady dodělal ten design, já nevím, no, mně se to takhle docela líbí, ten přechod, no, když tak napište do komentářů, jestli to mám tady doházet celý, nebo co se mám třeba dát, jestli se mám dát dřevo, nebo jestli se mám dát něco, já bych chtěl jako tu chodbu jako mít takhle, tady jsem to mohl možná ještě oddělit, ale není to nic důležitýho, si myslím, takhle mi to přijde docela hezký. Tak a teď to začneme,
Nebo víte co, to já udělám za kamerou tohle. Přenesu to za kamerou, ty všechny věci, přehážu to tam, aby to už, protože to si myslím, že by bylo opravdu nudný. A rovnou se podívám, kolik máme nahráno, takže já pro vás to je chvilka, já to tam zatím přenesu zatím. Tak jo, jsem zpátky, takže měli jsme nahráno přibližně 10 minut, takže to je ještě dost času. Já to tady trošku ještě dodělám. A co, ještě jsem tak přemýšlel za kamerou, co bychom šli dělat. Jinak já tady ještě dohážu takhle, jenom... Tohle to bychom, i když to bychom mohli rovnou použít na ty knihovny. Tady ten bordel všechen. Tak. Co jsem to ještě chtěl? Jo, udělat ty knihovny. A přemýšlel jsem, co budeme dělat, takže uděláme si určitě takovou, zase se posuneme blíž k tomu enchantingu. K tomu enchantingu, a proč teďka tady do toho takhle koukám, co potřebuju? Nevím, tak nic. Posuneme se blíž tomu enchantingu a to sice, že si dneska uděláme teda enchantovací stolek, aby už jsme to měli trošku zase předpřipravený. Uděláme si ty knihovny, protože jak vidíte, tak toho mám opravdu, sugarcane mám opravdu hodně a nevím, co s ním pomalu. Dřeva mám dost. Mě otravuje ten pavouk. Mohl bych se najít, že jo, taky. A až to uděláme, tak se půjdeme podívat do té džungle jenom, tak zkusmo, aby jsme to tam viděli, aby jsme se to tam prohlídli, jak to vypadá, jak to tam je. Jinak takhle, jak to je teďko, nebo jak jsem začal nahrát, tak jsem si udělal save, uložil jsem si ho, zálohoval a ten vám prostě dám na ten svůj web, jak jsem říkal, takže... podívejte se, když tak ještě na informačku, říkám tam k tomu víc detailů. A uděláme si tady ty knížky, teda ty knihovny, jo, knížky ještě. Tak. Snad to bude stačit, ale doufám, že jo, že už jich mám poměrně dost, 12, 32, 32. No budu mít určitě málo dřeva. To jsem si měl vzít víc, ne, začalo pršet, ještě mi tu pořád... Kvičí pavouk a dokonce bouřka a pěkná. Tak jo, takže my půjdeme určitě dolů stejně. Podívat se po tom obsidianu, trošku si ho natěžíme. Uděláme enchantovací stolek snad do té doby. 25. Snad do té doby bude tma. Je tam vošklivo, takže teď si uklidíme. Knížek už máme dost, 30 by jich stačilo, máme jich 33. Knížku máme na enchantovací stolek a pokud si to dobře pamatuju, tak potřebujeme 4 obsidiany. Šup. Co pa tady? Není tady něco? Není tady nic. No doufám, že ty zvuky nebudou moc nahlas toho Minecraftu, ale co já vím, taky mám poměrně dost potichu, takže by to nemělo být tak otřesný. A teď podle mě tady jsem těžil tu lávu, teda ten obsidian. Jo. Jo, jinak tady jsem se předtím bugnul, tady prostě jsem šel, přešel jsem přes tu ten blok a najednou jsem byl mrtvej, takže vůbec nechápu, jak to. No nic, každopádně jsem, jak jsem říkal, neměl jsem u sebe nic extra důležitý, akorát mi bylo mrzelo těch 12 levelů, protože to nebylo zas tak úplně málo a rozhodně by se mi hodili. Tak snad se teďko nestane nějaká podobná nepříjemná věc. A ta bouřka mi fakt štve. Tak šup. No, dřevo bych tam dát asi nemusel, že jo? Tak to uděláme takhle. Tak, který dál, tak tenhle. Nechci tu ten krumpáč moc opotřebovat, protože bych si ho chtěl enchantit, přeci jenom těch diamantů nemáme za stolik, i když tady, jestli ještě bude čas, nebo určitě bude čas, tak vám ukážu, že mám ještě připravený další diamanty, ale tak diamantů prostě těch je mi líto, no, ty nerad, ale tak budeme muset. Tak, je to super. Takže teď máme 4, doufám, že opravdu je to dobře. Tady ještě mám takové jenom truhlu... A? Slyším slima. Hezky. Malinkýho, nebo většího, nebo největšího. To vypadá na velkýho. Hezky. No, pojď sem.
Tak co vy kluci? No, tak to budeme mít určitě. To budeme mít určitě slime bolů dostatek. Už teďko nech tam mám asi 35, takže to je fajn, že máme dalšího. Opravdu ty slime boly, to stačí takováhle místnost a myslím si, že není potřeba. Není potřeba to nějak zvětšovat, to mi to naprosto dostačuje. Jinak jak jsem vám tady ukázal, tady mám takovou jednu bedínku, kde mám radši dřevo, nějaký kamení. Teď jsem si sem ještě nějaký dal, radši si sem dám ještě takhle. A ještě kde mám teď ty diamanty, na druhé straně. Na druhé straně to vám ukážu. Nevím, jestli už jsem vám to neukazoval v nějakém díle, ale rozhodně vám je ukážu. Takže tady mám diamanty, nevím kolik jich tu je. Ještě jsem to nepočítal, jenom jsem si je takhle obkopal, zase vám ukážu souřadnice, abyste si je mohli když tak najít, abyste i si mohli ověřit třeba, že jsem si je sem nějak nedal, nebo já to teda ani neumím, ale tak nevím, no, lidi jsou nedůvěřiví. Takže jo, a tak fajn. Takže jdeme nahoru. A doufejme, že už přestalo být tak ošklivo. A půjdeme se jenom tak zkusmo podívat do toho pavouček. Do té džungle. Protože jsem na to dost zvědavej. Uvidíme, jak to tam bude vypadat. Jestli potkáme nějaký ocelota. Jestli potkáme nějakou čičinku. nějakou micinu. Tak já se půjdu vyspat, protože ten déšť mi opravdu rozčiluje. A myslím si, že vás by za chvíli rozčiloval taky. A doufejme, že až se zbudím, takže už to bude dobrý. Tak, super. A uděláme si ten enchantovací stolek. No, už to přestalo. Fajn. Tak, tady potřebuji knížku. Tyjo, jestli teďkon to bude fail, jestli to udělám špatně. Ale podle mě... No jasný, jasný. Tak fajn. Kam to dáme? Sem to dáme. Dřevo nějaký si sebou určitě vezmeme. Kýbl sebou rozhodně nepotřebujeme. Ten dáme zpátky. Slime boli taky ne. Vidíte, že už jich mám opravdu hodně a to tam mám jenom z tamtoho. Jídlo určitě si nějaký vezmu. Pár těch. Tady mám pořád ještě z prvního toho. Co si vezmeme? Ještě uděláme si sekeru. Uděláme si sekeru, to by nebylo špatný. A zbytek tady necháme takhle. A myslím si, že jsme vybavený dostatečně. Oceloty lovit půjdeme až někdy jindy. Ryby si když tak nachytám za kamerou. Jo, ten krumpáč si uklidím. Ten opravdu sebou nechci, tak mám všechno. Mám všechno, snad mám všechno. Tak jo, máme tu nějaký dáreček v podobě creepera, tyjo, už se těším, až si ty kočky ochočím a budu chodit neohroženě a creepři se mě budou bát. Pardon, jak jsem říkal v minulém díle, tak pořád jsem trošku nachlazený po těch horách, jak jsem byl na dovolený, ale to mi nezabrání v tom, abych natočil video. Tady vidíte moji truhlu, tady mám ještě nějaký listí, já se moc omlouvám. Nějaký dřevo ještě a hrozně ukrutně sazeníček. Ono to dřevo a to listí se vypotřebuje na ty stromy. To jsem vám chtěl ještě ukázat, že ačkoliv to vypadá, že ty druhý stromy jsou menší, tak nejsou. Tu ten je v podstatě ještě nižší než ty druhý dva a opravdu tam ty stromy jsou obrovský, oni jenom, to je optický klam, jak jsou víc vzdálený, tak vypadají menší, ale podívejte, jinak je to strom veliký, i ten druhý je strašně veliký. To je opravdu velký stromy, takže nebojte se, neflákám to. A i ty druhý dva stromy jsou stejně velký. Nezabiju. Tak pokud se nepletu, tak tahle byla... Tamhle byla... džungle. Říkám, jenom se tam pojďme zkusmo podívat, nebudeme to tam nějak prozkoumávat. Jenom vůbec jak to vypadá, jenom takový ty první krůčky. Hele, dýně. Super. Tak si nějaký vezmeme, ačkoliv je moc nepoužívám. Tak si nějaký tady nahrabu, když už tady jsou. Tak, aspoň tři. Když máme víc semínek. Tak to stačí. Já opravdu ty dýně moc prase, no. Tak ale opravdu máme teda moc pěknou, podle mě, teda aspoň výhodnou polohu, že máme hned okolo sebe bažiny, hned poušť, hned zamrzlý biom, hned tu ten takový ten pěkný s tou krásnou trávou a hned tady se nám vygenerovala vlastně džungle, takže to je úplně, no bezchybný prostě, úplně, líp jsem si to ani nemohl přát, aby se mi to, tak najdeme nějakou kočku,
Jenom tak jakože, jestli tady opravdu jsou. No, tu ty stromy, jo. Jsou pěkný. Jsou pěkný. Tady to je taky, jsou to nový listí. A mám obtížnost? Mám? Já, že jsem ještě nic nepotkal. To je divný. No rozhodně je to hezký biom, jako to rozhodně je to šplhání po těch, to se určitě taky dá využít, už jsem na to viděl i nějaký tutoriál videa, jakoby návody, co z toho se dá všechno dělat a co se dá díky tomu vlastně stavět zase za nový věci a je to určitě pěkný, no. Určitě si myslím, že nějaký stromovej dům by nebyl vůbec od věci. Ale to až jako to zase hodně předbíhám, takže to uvidíme. Já bych se chtěl dostat aspoň na nějaký, aby jsme viděli pěkně do dálky, takže zkusíme někam vyskákat. Aby jsme to viděli. Jinak, říkal jsem to v informačce, řeknu to pro jistotu i tady, pro lidi, kteří nemají rádi informačky, kteří na ně nekoukají. Tady jsou sazeničky. Tak, je v přípravě web, na který budu dát různé věci, protože vím, že spousta z vás nemá Facebook a na YouTube se taky nedá dát takhle všechno. Tyjo. Takže určitě je v přípravě web. Hezky. Tak to je nějaký... To je trošku zvláštní. No což. A... Jsou, vydržte chvilinku, já jenom musím na chvilinku poznout. Tak jo, jsem zpátky, já se omlouvám, ona jenom přišla manželka domů, takže jsem musel jí s něčím mít pomoc, ale jsem tu. A podíváme se teda na nějakou tu rozhlednu, nebo podíváme se takhle na ten vršek někam, aby jsme to viděli pěkně ze zhora. Tady to je určitě nějak špatně vygenerovaný, nebo nevím, ale přijde mi to zvláštní. Může nespadnu dolů, jo. Tak, no, tady nějaký přechodový, jo, tuhle ty stromy, to bych nechtěl kácet. Ještě vejš, musíme vejš, co nejvejš. No, tady vylezem nahoru. Rozmátíme to tady. Kostí. No a tady je všude poušť, jo, ta poušť je opravdu pěkná. Ta je opravdu pěkná, ale štve mě, že jsme neviděli žádnou tu kočku. To mi trošku mrzí. To bychom ještě měli nějak zkusit. Tamhle někdy bydlíme, tamhle jsme někdy se narodili, tam jsme se spawnuli. Tak šup dolů, au. Fakt hezký, opravdu hezký. Já si myslím, že sem vyrazíme někdy s rybou a zkusíme nějakýho toho ocelota, nebo já nevím, jak tomu říkat, tak ho zkusíme ochočit, jo, to by určitě bylo fajn, jak říkám, ty creeperové, víte sami, jaký mi dělají problémy, a taká kočka v zádech, tam mi vůbec nevadila. Tady nějaká jeskyň, jo, tady toho je. Tady máme ovečky, krávy, jo. Já opravdu, nevím, jestli už jsem to neříkal, ale podle mě jo, ale opravdu, jo, mám velký štěstí, protože fakt mi to štěstí nosíte, protože všechno zatím jde to jak, úplně jak má, jak na drátkách, prostě všechno mi vychází a obvykle to tak nefunguje. Obvykle se mi všechno právě sesypává, všechno se mi kazí, takže vůbec to nechápu, vůbec to nepovírám. No snad to bude tak i dál. Tak. Škoda, že sebou nemám. Udici, mohli jsme si zkusit nachytat rovnou nějaký rybky. A vůbec nemám představu, kolik máme nahráno nebo ne. Takže se budeme muset podívat. Tady ten strom, ten není můj, ten sem nepatří, takže toho si nevšímejte. Já jinak si přepnu, já už si přepnu zase to video na Fancy, protože jsem tak tušil, že když bych vlez do té džungle, takže by se mi to mohlo lagovat, tak by se generovalo, takže jsem si to sválně přepnul na fast. A teďkon už zase můžeme zpátky do našeho obvyklého pěkného režimu. Nevím, proč jsem si dělal ty schody, protože vždycky, když hraju za kamerou, tak po nich nechodím. Ale tak co?
A já se najím. A podívám se, kolik máme nahráno, uvidíme, jestli ještě něco velkého začínat, jestli to má cenu nebo ne, takže já jsem tu hned. Tak jo, jsem zpátky, takže máme přibližně 24, 25 minut, takže já si myslím, že už asi nemá cenu začínat nic velkého, protože bychom to nestihli v tomhle díle za 5-10 minut, takže určitě příště, ale už se vrhneme přímo na tu melounovou farmu, takže se máte jakoby na co těšit. A potom bychom si mohli dát zase nějaký akční díl, mohli bychom potom jít zase do té trhliny tam. Klidně mi napište do komentářů, co chcete, co byste rádi, abych dělal, ale rozhodně příští díl očekájte melounovou farmu. Já to tady aspoň sklidím ještě, takhle, tak, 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 zasadíme to. Toho chleba už mám opravdu dost a teď vlastně hned, jakmile udělám melounovou farmu, jak už budeme jíst melouny možná taky dost, takže spíš si necháme, spíš už jsem nedělal právě víc toho chleba a nechal jsem si to obilí, kdyby náhodou jsme někdy potřebovali něco přilákat k nám nebo to, jestli si uděláme nějakou tu farmu na ty krávy nebo tak nevím, nebo určitě se nám hodí na ovce, na přilákání ovcí, ale jak víte, tak prostě nechci zabíjet ty zvířata zbytečně, přijde mi to zbytečně, když si tady můžu udělat chleba, ale ještě bychom mohli tady to teda upravit, když už jsem si na to takhle vzpomněl, protože to je fakt hnus, ten cobblestone, nemám rád stavby z cobblestoneu, tak aspoň to takhle skopnout rychle, no, tak. Tak jo, takže už bych to tímhletím skončil. Moc vám děkuju, že jste se koukali na tenhle díl, doufám, že se vám to líbilo, i když vím, že to bylo pořád takový upravování o to a v podstatě se nic neudělalo, ale jak vidíte, tak je tady toho dost novýho, je to tady zvětšený, byli jsme si podívat v džungli, udělali jsme si enchantovací stelek, takže určitě jsme se zase hnuli v okus dopředu a na příště teda na 100%, nebude to jinak, bude melounová farma, bude stavba melounové farmy, takže na to se určitě můžete těšit. A potom, co byste chtěli dál, tak mi určitě napište do komentářů. Doufám, že se vám tenhle díl líbil, doufám, že vás to bavilo, pokud ano, dejte nějaký palce nahoru, nebo to třeba sdílejte a třeba v příštím Let's Play ze hry Minecraft se těším. Ahoj!